A jsou tu nejhezčí akce prvního kola playoff Matony NBL. Číslo 5, opavská souhra, kterou zakončil Jakub Blažek. Další kousek, to je smeč prostějovského Kamila Švrdlíka. A teď zase vítězná střela, jejím autorem je pardubický El Sanders. David Štefl a jeho příspěvek, akce s Ústí nad Labem, to je dvojka. A na závěr to nejlepší, střela s klaxonem od Pavla Bosáka z Děčína.